Tak jak jsem říkal v minulém díle, nebo aspoň tuším, že to byl minulý díl, tak dnes se vrhneme na Sensei Ishikawu, protože hej, to někdo, kdo nám tak nějak zbývá, alespoň na spodní části ostrova. Sensei, Tomoe no shousoku wo tsukameta ga ima no onushi de wa kanawan na. Tomoe wo oni to omoi desu ka? Ma, oyamari de wa arumai. Oyatsu ni osore wa nai. Homare wo shiranu umare tsuite no hito oroshi da. Oboe ga arimasu. Iya, onushi ni wa wakaran. いずこへ弓の修練場猛虎が鍛えておるらしい。おそらく巴も居るはず。巴が恐れ知らずであれば良い味方になりましょう。恐れ知らずは獣と同じ。獣では弓を得得できません。忘れることだ。味方になりはせん。何故裏切りを。持てる技を全て授けてやったのだが恩を仇で返した故罰したのだ。 お辛かったでしょう。中山で捕虜が死んでおっただろう。あれは巴が殺めたものだ。初めてではなかろう。何か事情があるのやも。事情などあるものか。いや、 takže to není poprvé. Tak to mě docela zajímá, jakým způsobem ji potrestal. Ačkoliv Borka teda se toho rozhodně zasloužila. Jako, jinak ten dlouhý luk Sensei Ishikawy je teda masivní kousek. Hele, mě tady vybroší oblek. Teď proč? Pojď mi ukázat proč, jestli tady někde. Nahoře něco je, jo? No my to zvládneme, jako my určitě, ale... Nevím, jak Sensei, no. Ale já jdu zjistit, proč mě to tady tak vybroší, protože já bych to fakt rád našel. Já si myslím, že tady by mohla být Sashimo, no. A taky, že je. Taky, že je. Tak to bych určitě rád vzal. A s tím, že já mám vlastně jiné nové sedlo. Hoho. Já vůbec nemám poslední bez západ do let's playu. Já jsem prostě unavený. Pořád jsem víc a víc unavený, to je všechno. 30-80, hell yeah, máme zaokrouhlenou už aspoň. A to by se zprobral, když jsme měli hodně bodů odhodlání. Ale dobře, no tak nic. Tak nic teda. Zbytečně jsme zabili jednoho ze samurajů. To vypadá, že máme sebráno, já se jen kouknu. Sbírky... Sekání bambusu 11 ze 16. Ještě 4 svatyně, 4 majáky. Souboje už mám všechny. Jo, to jsou... Slaměný kolobrc. To si děláš srandu, že tady těch svatyní tolik. O, oh, no, jo, like se Shimono 30. Noboru igai nakattano de wa? Iyo, nobore to itta dake da. Onoshi no tanren ni na. Yada, nihon shiki no mono mo aru na. Mouko wa hanareta yousu desu. Mato no chikaku ni ashiato ga aru kamo na. Mato nado doko ni? No jo. To jsem nechtěl. To si ještě Kriste, to jsem nechtěl. Ne, já myslím, že on se tam chytí. Tyjo, on je dneska nějaký hrnatý pády, ale ani s kolečkem to nepomáhá.
Prostě on tam ten kotoul neudělá. Jako je, protože tady to je vejška jako svině, ale nezlobil bych se bejval. Tak. Schválně někoho tam najdeme, jinak já si myslím sensei Ishikawa, že jsem docela obstojný lučištník. No tyhle ty Mongoly jsem až moc... No tyhle ty Mongoly jsem až moc najetej. Ty se teďka dobře kombinoval, ty se teďka dobře vykryval. Prostě měl dlouhý luk. Dobrý, to bychom měli. To bychom měli, já myslím, že to bylo docela easy. Jo. Nějaký ty šípy tady. Musím pozbírat, děkuji pěkně. Děkuji pěkně. Protože tady nic ale není. Nebo pak do prčic. Jo, dobrý. Já chtěl ty kytky tam nahoře. Já chci ty kytky. Já chci ty kytky. Ještě hodně vzhledů zbývá. A vůbec bych se nedělal, by ta hra si přála, abych já všechny získal. Kdo tady je kytek? Jo, to za to stálo. To mi za to stálo. Takových kytití mi kytí na jednom místě.存分に休めましたか。立ち裁きを観察していたのだ。猛虎が俺とご承知でしたね。まあな。伝えなかったわけは。あれ式の敵に敗れるようでは巴には歯が立たぬからな。これは戦だと仰せですか。戦を解かれる筋合いはない。これからも腕試しは続けるぞ。 道理で巴に襲われるわけです。はてさて、巴はどこへやら。探しましょう。ここに足跡が10人かそれ以上。後を追え。でもストーマーしてさらに。巴を見つけても立ち退くな。うかうかしておったら死ぬぞ。 Jo, to se píš, že to zvládne, už to máme zajetý s džinem. Ty ani nevíš, ty, kolik Mongolů on už má na treku. To spíš, že kolik zářezů už má na čepeli. Víc než dost. A mě i vlastních, když to tak vezmeme, no jo. To vypadá se moc pěkně vymasakrovaný. A jacra, to mi o matoní jubi no kejko to wa. Nan no cmi ga aru to yu no da. Do prčic. Jsem se tady neukázal zrovna teďka jako pán lučišník. No, nechám to na tobě, tohle pravačka si taky něco musí užít. Okrát kůže, děkuji pěkně. To bylo easy. O, bylo easy. Jsem tady na ně prostě se šupnout. Koukám, že mu to dalo docela slušný damáž. Na což jsem samozřejmě rád.
Já vím, že jsme to tady mohli vyklírovat trochu jinak, ale působit tady prostě odstřelovat a ukázat Sensei Ishikawa, že nejsem úplně až tak špatný lukostřelec, ačkoliv jo, tady jsem mohl, tady se mi mohlo udělat hezky přes to srční hnízdo, bývalo by to bylo možná i trochu více clean. Ale co už? Ale co už, to tady sbírám zásoby pomalým, no skoro dvojka. Já už mám zase, nějaký ten bodík. Vlastně já jsem vyklíroval základnu zase. Tak a ještě jeden bude zbývat. Zde jsou dva živí, já myslím, že jenom jeden. Mouko no naka ni shima no onago wa ita ka? Yahari shima no mono. Mei wo kudashite mashita. Dono yona? Sensei ga dou to ka, yu ga dou to ka, kikoeta no wa sore dake desu. Menboku nai. Ty půjdeš. Gedou ni waza wo sazukete shimatta ka? Tomoe wa Mouko wo shiki shite ita sou desu. Hiyoshi no yu no na mo dashita to ka? Yokaranu koto wo hajimeru ki da. Sakai, onushi no heijitsu, Shimura e washi no ushie dewa nai na. Mouko wa hirui naki kyouteki desu. Taosu koto wo yusen shita made. Bushi ga mamori te zo. Uiuchi wa yatou no suru koto. Komoda wo shiranu yue. Mizu tomo wakaru wa. Jigoku de atta de arou. Daga tsugi no gedou wo sodateru ki wa nai zo. Ika ni mo. Gedou wa hitori de jubun. Tomoe ga Hiyoshi no yue wo neratte oru nara. Sonae nakereba naran. Yoi na. Dewa, dojo de aou. Moment. Omylem jsem si vypojil sluchátka, až jsem to pak tady jenom musel se nahodit zpátky v nastavení, protože ono to jinak hodí prioritu na to poslední zařízení, které připojíte. Až jsem vypojil sluchátka, až bych je napojil, tak můj externí mikrofon by to najednou nebral. S tím, že teda nepobírám moc, co se mu nelíbilo. Protože když to tak vezmem, tak já jsem jenom se střeloval lukem, nic víc, nic míň. Každopádně koukám, že máme zase štréku zpátky, což jako je bomba, teď jsme tam byli a jedeme zase zpátky. Tohle to byla taková menší zkouška s lehkým vyšetřováním, OK, hele, asi všichni víme, že Tomoe chvíli nenajde. Tomoe možná bude až na konci, Senzirov, jestli tam bude z toho určitý boss fight či nikoliv, ale hej, to zjistíme sami a možná, jen možná, velice brzy. Prosím tě, udej kotou. Tak ne, tak ho nedělej, není třeba. Ach jo, tyve, já se tady jsem zbláznil, tady dělám takovýhle zbytečný kiksy. Ale sakra zbytečný. Tak pojď. Manem džine, to teďka už ten kotol bude stačit. Ty, ale teďka ho nechtěl udělat zase vůbec. Mě z něho jebne. Mě z něho fakt jebne, ale koukám, že máme pořád ještě najetej úder ducha. Což je fajn. Hodí se to vždycky. To byl výstřel, co? Za pohybu, to ty neumíš, ty umíš jenom z místa. Tomoe no shousoku wa? Hiyoshi no yu no uchi to soto de hito ga ikurosareta sou da. Okage de mura no urai wa sukkari hette shimatta. Tomoe no shiwaza da to? Teikisetsu na ba ni yumi tori wo okeba, mura no koritsu nado tayasui. Sensei ga Nagaoke de otsukai ni narareta heijutsu desu ne. Tomoe wa oboe ga hayai na. いかにも、まるであなたの分身です。ならばそれを逆手に取ってやるぞ。
Tak to mi teda předveď jak. Já se vůbec zlobit nebudu, s tím, že jak to koukám, tak oni vždycky tak nějak ty dva příběhy na epizodu budou akorát. Možná i tři. Což znamená... Hiyoshi no hito no deiri o shouwaku suru no de areba doko ni hei o oku? Pěkné místo, jako ten výhled je fakt jako krásný. Yado no ushiro no michi ni. Ii na. Kakureba mo nakereba mitoushi mo warui. Wazuka na ninzu de mura zentai o seisu no da zo. Hamae-no-michi-wa-suu-nin-de-tarimasu-sa-yo. Mura-no-hashi-o-miharu-mono-ga-iru-de-shou. Ika-ni-mo. Tam nedám se nedá schovat. Mura-yumi-o-iru-ni-wa-saite- Ga-ii-de-wa-nai-ka. Mikomi-ga-aru-na. Dewa-maeru-zo. Jak možná se mnou ze mě jednou něco bude? Jseš hrozný zmetek. Tak pojď. Ne, Kage. Tady je moje koňo. To neříkej mi, že to je... Taková štréka. Jajks. Amasazu ošijeta. Nagaoke o satta iware saem. Stajete jatta zo. Onsen ni tsukaru tame. みを引いたのだとな。なれど弟子は取った。しばらく後にな。何故です。弓を置くことはわしにとって死と同義。まだ死ぬつもりはない。指南役を捨てたことに後悔は。弓の腕を鍛えるほどおのれ。そろそろだ。用心しろ。 Jo, tak se předveď. Tohle bude easy. Udělat si všerejch to není žádný problém, tyjo. Mě... To odhodlání, to se víc než dost nabilo. Mně se líbí, jak Ishikawa pořád ještě je na tom koni. To je fakt nice. A jde se kuchat. Když můžu, tak to využiju. Škoda, že to je vždycky jen na tři. Easy one hit. Dobře, že tady máme ještě jednoho. Dva, ale to je strašná štreka tohle, to jako sorry. Já mám pocit, že se to furt prodlužuje, než aby se zkracovala. つみなき者まで殺めて、友へは島民としての誇りまで捨てたのか。どうし打ちさせて島を取るのだ。私の古い友も願いりました。心弱き者ほど権や富や地位を求め、恋などたやすいものへ。いずれにしろ 2人は執事を疎んじておったのでしょう。優しさは身を滅ぼす。敵襲。アザラ。 Já vyžírko! Hebi no sumika mo ato hitotsu. Koi. Tam mám koně. Vždycky ten Kage zdrhne, to je hrozný s ním. Tak jedem. Tady nějaký ty šípy pozbírám. Tomoe wa ikani shite deshi ni? Chichiyoya no somatsu no yume dake motte dōjō ni araware. Kaeroutou shinakute na. Oikaesou to wa? Da ga
次から次へと的に矢を当てようって。まったく度肝を抜かされたわ。鍛えていたのでしょう。構えは不格好。あれでは戦にも。Tak jo, tady si užijte hezky. Jsou parchanti, ty jsou nějaký. Ty zase se zlepšili. To byl krásný headshot. Jo, klidně si to vykraj. Iškawa iru ka? Onore, nani o da? Aa, kotozute ga aru. Mose. Iškawa, Hiroshi no tami wa subete inochi o kou koto ni naru. Nagao Hironori ni utareta mono no koto. Tamare. Nagao Hironori. Zoku ni korosareta hazu de wa. Mukashi no hanashi da. Sugureta yumitori datta to kikimasu.弟子だったのですか。いや、すべて巴のデタラメだ。すべてではないでしょう。疑心暗鬼にさせるための策だ。日吉を守れるのはわしら二人しかおらんからな。ならば信じましょう、うん、村の守りを練らねばならん。手はずが整ったら道場に来い。Tak si jenom bude v pohodě tři. Tak to vidím poprvé, že by si Kagemu dával hezký jablíčko. Jedno zasloužené. Ale tyjo. A už to neroste tolik, ale pořád to roste docela dost. Sensei Shikavi, amulet boje na dálku. Střední zvýšení poškození způsobené šípy. Cesta luku Kyujo. Cesta luku alias Kyujo. Technika, kterou samozřejmě teďka provozujem, protože hej, za mě je prostě fajn. Já jsem s ní spokojený. Na jednu stranu, ačkoliv samozřejmě na cestu meče taky nic moc nemá. Ale líbilo se mi ty oborce odpálit hezky tím ohnivým šípem, nebo výbušným šípem, neohnivým. To jsem se trošičku přeřekl. A jo, tady to střihnu a těm jsem se tu štrekuje celou. Jū sensei Ishikawa. Sakai. Cesta luku alias, jak už jsem říkal, Kyujo. Dnešní poslední úkolík. Teokure ni naru mai ni Hiyoshi no ii wo tomoe kara suku zo. なぜ日吉に固執するのでしょう。あれはわしの故郷。滅ぼすことで力を示したいのだ。恥を知らぬな。なれと地の利は我らに。軍勢だろうが退けられましょう。または村を猛虎にくれてやる。巴は勝利に酔いしれ、余人を忘れる。その隙を叩く。村を犠牲にするとおっしゃるのですか。その価値はあるであろう。それでは巴と同じです。確かにな。巴は北から来る。そちらに注力しよう。これより高台に行き矢を置き。酒井、聞こえたか。のやよ。一夜一冊。Tak, to bychom měli.
Dobrý, tak já mám teda smůlu. Tady jsem si teda moc nezabojoval a vůbec jsem si teda ne, už vůbec jsem si nezastřílel. Škoda. Jo, tak už mě dokonce i uznal jako svého žáka. Nepovídej, ačkoliv já dostávám takový hodně velký rychlokurs. Na rozdíl od ní. To musíš uznat, počkej, jak daleko až jdem. No, jdeme docela až tréku, neříkám nic. Jakáme nasajmašta? Mouko na Hiyoshi ni mukatte ore. Mina o yado ni atsumete kakurete ore. Teki wa washi ra ga. Hai, sono you ni. No tak šup, jdeme. To by bylo fajn, kdyby se to... A zapalný šíp, střílí se z krátkého luku, zapalené nepřátelé látky a suchou trávu. Máme novinku. Tak to si nechám líbit. To si nechám líbit. Nikam nejdeš? No zrovna dobře se mě netrefil. Zrovna úplně ideální, že bych ho trefil, to říct nemůžu. Já nevím, kde oni jsou. Tam je. Pocit, že už mi tady. Užívejte. No se to, ale je to strašně tuhý to míření tady. Hele, já jsem primárně kendo, takže tohle to pro mě není problém, abych pravdu. To je hajzl. Dobrá práce, mistře. Já nevím, se to otočí.
Tak, zatím to tady trefím. Moc pěkně, já mám výhodu v tom, jak mám vylepšený ten luk. Tak je tohle to fakt bomba. Jo, dobrá trefa. Tak tohle bylo fajn, tohle co nakonec vyšlo. Ačkoliv ty, už jsem tomu přestával věřit. Protože se k nám docela slušně dostávali, ale nebylo jich tolik. To co mě ale bavilo takhle. Je odstřelovat, když na nás nalítávají, to bychom si mohli dávat častějiš. Jo, tady je. Tady je Ishikavskej. Kiyotana. Ale ga Tomoe. A já tsume Nagao no hata o. とれましょう。今からでは間に合わぬわ。腰抜け目。いや、馬鹿にしておるのだ。巴の前の弟子が長尾博則だと知っておるのだろう。弟子ではないと聞きました。どちらです？かつてのわしは若く、 傲慢で無情だった。博則はその姿を真似て兵を率いて謀反を起こした。敗れた者の長尾家の精鋭を道連れにしよった。賊と戦った末死んだのではないのですね。それは長尾家を守るための作り話。騎士としての席を問われ、 わしはすべての信頼を失った。情けとして指南役のみ降ろされてな。ああ、休日を失わずに済んだとは己を慰めたが、見てみろ、こんなものに何の価値がある。巴にも聞かせたのですか。 わしが再び 弓を教える意味を知ってほしかった。結局あやつにも裏切られたがな。博則の罪も償えず、巴の心も変えられず。しかし日吉の民を救ったのは確かです。新たな弟子と共にな。 巴の後を追わねば。赤島に狙いを移したはずだ。先に行っておるぞ。ほう。 Cesta logu komplet. Příběh se nám teda slušně rozrůstá a my teďka budeme mít postoje vymaxované. Tyjo, to je furt samý amulet na amulet. Útočící sokol, barva na krátký luk, tak ukaž. Jo, jasně, to je přímo sence Ishikavy. No ten běžnej, ten jsme měli. A jo, hele, já ho beru. Já ho beru, foukačka už nemá vlastně, foukačka už nemá zledy, že jo? Jo, jo, máme vlastně nějaký to vylepšení. Teďka, protože jsme dostali zápalné šípy. A? Tak jako proč ne, že jo? Proč ne? S tím, že... Nějaký teďka čtvrtej, sensei Ishikawa, tady je pátý, ještě... Ještě jeden by měl být, ne? Nebo se pletu? Nebo se pletu, já si myslím, že... To by akorát sedlo, ale je možný, že to moje je trochu jinak. Hele, uvidíme, ono se tady třeba ještě něco zobrazí. A teďka, když můžeme vypustit vybavení, tak jsem rád. Sakai-sama,
志村様はご健勝で。Jej, ty jsou tady všude, ale tyhle si borci. Hán ho taoši, kono šima ho tori modosu tame, hagende irasšaru. Sore wa tanomoshii kagiri, ikusa no giryou ni sugure, sara ni waka made. Sakai sama mo waka o? Sono youna hima wa nai na. Ikusa no toki koso yomanakute wa, issho yomeba kokoro wa ochitsuki, janen mo furi haraeru hazu desu. Kokoro no heion ka. Sayou desu. Chōdo yoi basho ga, kajiba chikaku no gake no ue ni arimasu. そういった場所を見つけましたら、ぜひとも対馬の美しさを歌になさってください。戦火を免れたかようなところが他にもあるだろうか。鳥を探すのです。導いてくれるでしょう。Pak mám zase psát haiku, jo, tady se nám takhle udělalo místo pro haiku, yikes! Na to ještě, to asi ještě půjdu boostnout ty šípy a pak to asi zabodnem. Rozjímej nad klidem. No tak toho moc není. A tam ty hajky prostě vždycky nějak nahážu. Okina no moushita toori, kokoro ga shizumari tsuyoku natta yō da. Mata yonde miyō. No, taky to děláme, bohužel častěji, ajaj. Mě nedošlo, že tam bude až takováhle propast. Ups. Upsis. Tak jo, a teďka tady do tábora. Myslím, že konečně tady máme zápalný šípy, to trvalo. No to trvalo docela sakra dlouho, protože... Hej, sensei Ishikawa, to je něco, co jsme měli rašnout trochu dříve. Zaplný šíp, ano, prosím. Devo. Tak, a jsme. A jsme na maximum, to je bomba. To je pohodička. To je pohodička s tím, že můžeme ještě vybrat dárek nějaký. Jo, vlastně až můžu zbrojíře. Ho, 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 ho. Tak to mile rád. Tak to mile rád, protože vyboostíme hezký rodinnou zbroj klanu Sakai. Která si zaslouží ten maximální level a já bych mohl získat trofku, že jsem dal maximální souboje s tím, že už nám to dává jen po 100 zásobách. Dárky už nám nebudu dávat nic víc, žádný masky, nic takovýho, ne. My jsme byli až moc rozmazlený, koukám. A hej, tak Adayori Horoninu v Gosaku, jo, Gosaku, a to bych taky rád. Ale teďka si to zaslouží zbroj klanu Sakai. Ježiš, ty jsi si rovnou equipnul. To jsem nechtěl. Tak, oděv pocestného. Protože chci vyzbírat úplně všechno, co tady v této hře, nebo takhle. Tak, aby to bylo akorát na trofku, s tím, že když se podívám tady, tak nám, jo, mě zbývají 3 zlata už jenom, hoho. Ale to už si udělám samozřejmě v offscreenu s tím, že klikrnu toto, a ještě budu potřebovat jedno. Yikes. Jo, a toto. A mám to hotový. Jo, hej, by se rolo s tím, že v příštím díle se možná, no to spíš asi se nevrhnem na Sensei Ishikawu, spíš bych se vrhnul na krvavé zúčtování. Myslím, že zajímá všechny mnohem víc, hlavní story přeci jenom, a pak možná tady na mstivý přízrak Yarikawy, který by nás naučil tanec hněvu, což by mohla být fajn, nebo obráceně, první tanec hněvu a pak krvavý zúčtování, ale to se teprve uvidí.
Každopádně kousku, případě se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr a my se tady uvidíme zase příště. Tudíž zdarec!